Vítejte v úrovni 1. Postoupili jsme od Lukáše Solitéra, který odmítal kohokoliv vést, k Lukášovi, který se snaží přijmout odpovědnost za malý tým. Podaří se mu to? Už budeme končit, ale ještě bych potřebovala někoho, kdo by se postaral o jednu informativní kampaň. Máme teď dva nově vzniklé turistické oddíly a tři sportovní. A protože se nám v minulosti osvědčila distribuce letáků do schránek, tak jsem si myslela, že bychom to mohli zkusit. Potřebuju na to malý tým, který bude schopen to do týdne roznést. Pavlíno. Leták už je hotový. Podívejte se na to. Tak, Lukáši? A co ty, kdyby jsi vzal k sobě dva dobrovolníky a ty letáky byste roznesli? Johano, a musím to být zrovna já? No, jako já ty letáky klidně roznesu, ale já u toho nechci hlídat další lidi. No, já jsem si myslela, že bys jako člen jednoho z těch sportovních oddílů byl do toho zainteresovaný. Jseš výborný sportovec, děláš orientační běh, vyznáš se v mapách, znáš dokonale město a okolí. Když já bych... No a navíc, už jsi distribuci dělal? Nebo to bude dobrý, to zvládneš. No tak jo, dobrá, zařídím to. Výborně. Takže si vem k sobě dva dobrovolníky a řekni jim, co mají přesně dělat. Jo, prosím tě, a potřebovala bych, abyste to zvládli do příští porady, která je za týden. Jo? Děkuju. Lukáš si na pomoc vybral Anešku a Filipa. Jednoduše proto, že je zrovna potkal na chodbě. No hele, tak já si vemu tady ty čtvrtě pod fabrikou a starý město. Jo, Aneško, ty si vemeš zahrádky a horky a Filipe si vem celý centrum, jo, to zvládneš. Tak, prosím vás, tamhle si naberte letáky a do příští středy to musí být hotový, tak mákněte. Jo, prosím tě, a já mám i tady tu čtvrť kolem gymnázia, nebo ne? No jasně, když jsem ti to ukazoval, prosím tě, ty to máš tady to celý až sem, jo? A kolik letáků si mám vzít a může mi pomoct kámoš? No jasně, že může. Hele, a když ty letáky dojdou, tak se vrátíš pro další. Jo, prosím vás, běžím. Za chvilku bude tma, já mám pořádný flák cesty před sebou. Ahoj. Ahoj. Hele, takže já mám i tady to? Týden uběhl a k Johaně přichází Lukáš a oznamuje, že je úkol splněn. No ano, já jsem měla staré město a taky jsem to tam všude roznesla. A co u Gimplu? No tam jsem vůbec nebyla. Já jsem měla staré město až k mostu a potom ty ulice směrem do centra. Takže se roznášela v mých ulicích. U Gimplu není nic a mě zbyla hromada letáků. No promiň, ale já jsem myslela, že... A co jsi s nima udělal? No co by? Vyhodil jsem je. Tohle jsem dneska našla v popelnici. Tak tohle taky nebylo ideální.